Zatímco se brouci z celé vesnice ošívali a vykrucovali, jen aby nemuseli nic rozhodnout, ani si nevšimli, že Mandelinková někam zmizela. A tak se pomalu začali dohadovať a vymlouvat, jakože co když to, nebo co když ono, no prostě na vše si hned našli nějakou tu výmluvu, anebo protiargument. Samozrejme, že sa nikomu nechtelo za brzo ráno vstávať každý den a snášať spoustu jídla tým uslizencom. Jenže nikomu sa nepozdávala ani tá druhá varianta, aby mieli za chvíli všichni v domečcích dvoje nebo troje dveře. Dovedete si to predstaviť? Vždyť to by tam měli strašný prúvan a broukum prúvan vôbec nesviečí. To pak táhne pod krovky studený vítr a přitom nejde ani spát. A co teprve v zimne, ešte by im do domečku i sníh nafoukalo a oni by nakonec umrzli. A tak se pořád hlasitej a hlasitej dohadovali, až chvíle mi pokřikovali jeden přes druhého, jak už to u býva. Slimejš si toho vôbec nevšímal a v klidu zalezl do svojej ulity, a tam si pokojne držímal. Byl si už témne jistý, že vyhral a že už si nemusí schánět žiadne jídlo, pretože mu ho isto iste donesou ti tykadlovci mrňaví. Tak si podřimoval nadspaný ve dveřích mandeliňáku a málem už úplne usnul, když ho najednou probudilo silné bušení na ulitu. Slimejš sa až vylekal toho silného a naléhavého bouchání. Co a kdo to môže byť, tak znenazdání. Nuž ale protože byl s broukama práve ve stavu vyjednávání, tak chte nechte musel se probrať a vystrčiť ven ty své veľké okokoule. A div se sviete, Brouci se sice pořád dohadovali a vôbec si v té vášnivej diskuzi nevšimli Mandelinkovou, bušíci na slimejší domek. Dve oko koule se nedržive ohledli po broucich, a pak se zadívali zviedavie na Mandelinkovou. Co pak by chtěla, chtela broučice páskovitá, zeptal se jí otráveně. Zlostná Mandelinková je naštvane ukázala kousek vedle nej a ejle. Jen kousiček vedle byla najednou veľká hromada čerstvých lístečkú. Slimejš sice říkal, že sa už od hladu nemôže ani hnout, ale ty lístečky vypadali tak chutne, čerstvie a šťavnate. Hmm, tak Slimejš nakoniec nevydržel a přeci jen sa ten kousiček poposlizil k té lákavé hromade. Mandelinková nečekala ani chvíľku a hneď zažvala na mandelinčata, ať okamžite vybiehnou ven. Tem však nebylo treba dvakrát říkať. Ani to nestačila dokričet a už byli všechny venku. Není divu, mieli už strach a byli rádi, že sú konečne venku z toho uvieznení. To už si ale i brouci všimli, co se deje. Jenže už nestihli ani pořádne zareagovať a vesnici se ozval jiný řev. Tentokrát žval naštvaný slimejš. Ty potvoro páskovitá, však počkej, v ti to už tak lehce neprojde. Brovci sa toho slimejšieho křiku nejdříve polekali, pretože nechápali, co se deje, ale brzo pochopili. To jak sa zas ozvala mandelinkova. Tomáš, za to, ty obludo uslizená. Tak, aby bylo vše jasné, Mandelinkova sice donesla hromadu listí, ale ty pěkné lístečky byly jen na vrchu a pod nimi byla jen hnusná a tvrdá kúra, takže si Slimejš moc nepochutnal. A tu Mandelinčí lest odhalil, až jak zvedl první lísteček. Tři kamarádi sa je nechápavé dívali na rozrušeného roháče. Pořád neviedeli, jak to, že roháč tak ví, že ten divný dusot za houštím způsobují práve mravenci. A nejen to, on dokonce viedel, že sú to zrovna velcí červení mravenci, ktorí sú strašne nebezpeční, protože je ich strašne moc, až sú pořád chamtiví po jakémkoli výdle. Sice jen málo ktorý z brouku môže říct, že sa s nimi setkal osobne, pretože ten, kto je osobne potkal, ten väčšinou nepřežil. Ale všichni viedeli, že červeným mravencum je najlepší sa vyhnúť z daleka. Jen Pavoukovi to nedalo a nedbajená na roháčové varování sa vyšplhal do výšky kvietin, aby sa sám z hora přesvědčil na vlastní oči, jestli má ten rohatec pravdu nebo ne. Když ho roháč videl mizet ve výšce, chtěl za ním i zakřičet, no měl strach, aby tak neupozornil krikem mravence na sebe a kamarády. Tak jen tiše sledoval pavouka, jak mizí niekde v kitkách. Pavouk se však po chvíli vrátil s očima vyvalenými od strachu a jen šeptem povídal. Jo, Roháč má pravdu, je ich tam spousta. Není vidieť ani začátek a ani konec. Co budeme delať? Jak je obejdeme, když je ich tolik? A právě tím směrem je malinčí. A to vím tentokrát jistě, protože som ho videl z hora. Všichni čtyři se skoro neodvážili ani hnout, aby náhodou nespůsobili nejaký hluk jen tiše sedeli a civili někam do toho hustého porostu, odkud přicházel ten dusot a jen doufali, že niektorý z tých červeno prdelkú nevybočí z průvodu a neobjeví je. Nuž, tak to měli ofous. Ještě, že mají roháči takové sny. Všichni štyri tam jen strnule stáli a neodvážili se ani pohnout strachy a i když byli dobře schovaní za tým hustým porostem, Stejne sa im zdalo, že ten strašný dusot je pořád blíž a blíž. Všichni jen kouleli očima kolem dokola, jak by přemýšleli, kudy a kam by utekli, kdyby sa snad niektorý z mravencu všetci podíval za tú trávu. On už začínal přemýšľať nad tím, že sa radši pomalonku vzdáli a tak se ohlížel za sebe. Jestli tam není nejaká tá zrádna vietvička, ktorá by udelala nežádovci hluk, kdyby na ni šlápnu. Jenže nic takové nevidel a tak se nakonec odhodlal a udelal ten první malý krúček vzad. Když to videli ostatní, tak zrejme pochopili, o co se pokouší a taky se opatrne ohlíželi, jestli můžou zahájit nenápadný a hlavne tichý ústup. Ve vesnici zatím hrval naštvaný slimej vsteky, a to tak hlasite, že to přilákalo i jeho kamaráda. Ten, jak zistil, co se stalo, začal vyvádeť ako smyslu zbavený. Tak vy si myslíte, že si z nás budete dělat sraničky, jo? Na to sa oba dva páry tých veľkých okokouli na chvíli zadívali na sebe a ako by byli v domluveni, domluvení, oba dva sa najednou rozjeli smerem k Mandelinčínmu domečku. Co pak následovalo, to už bylo moc na všechny brouky. Slimejší jen v stekle žvali a dali se celou svou silou na demolování všeho, co im přišlo do cesty. My vám dáme, křičeli, co si vy myslíte, vy tykadlovci mrňaví, že my sme nějaci, hej hopla, nebo co? Jenže to už jejich křik zanikal v rachotu řítícího se domečku pod jejich váhou a obrovskou silou povolilo, ako kdyby bylo jen ze stébelek slámy. Jenže to im pořád nestačilo, jak byli rozuženi, tak ešte všechny trosky pošlapali a poslízili. Brouci jen vystrašene vše sledovali spovzdáli a neodvážili sa k ničemu. Co by taky zmohli proti takovým silákom veľkým? Našťastie viedeli, že slimejší sú moc pomalí a tak by utekli, kdyby nieco. Možná i proto byli tak zuživí, že viedeli, že nikoho nechytnú a tak se vyřádili aspoň na domečku chudáka Mandelinkové. Když už byl Mandelinčí domeček úplne zničený, tak se konečne trošičku sklidnili a podívali sa na brouky kolem dokola. Chvíli naštvania hrozivie kouleli svoje veľké oko koule po všech kolem jak by si je chteli proměřit každého zvlášť. A pak, když sa ten väčší vydýchal, tak konečne promluvil. Tak a teď mne dobře poslouchejte všichni, vy krovkáči prťaví. Zítra chceme mít připravenou pořádnou hromadu ke snídani. Budeme u domečku sluníčkové. A pokud ne, tak přijde na řadu další domek ešte sa uvidí ktorý. A tak to bude každý den, když sa nenajíme. My sme totiž taky hodne zuživí, jak sa nenajíme. To sme vám ešte neřekli. Takto to vemte na viedomí a promyslete si to dobře. Jestli chcete za chvíľku všichni spát pod holým nebem anebo pod střechou. Je to jen a jen na vás. Tak a více o tom nebudeme baviť. Čtyři kamarádi sa mezi tím změnili na plazivce a po dávajúc pozor na každý jeden krúček, se opatrne vzdalovali od toho nebezpečného místa. Jen pavouk to už dlouho nevydržel a vyšplhal se na nejbližší kitku, tam se pak jen přehoupnul na další a další a byl v bezpečí. Jenže ejhle, jak tak brouci pomalonku couvali, najednou si uviedomili, že ten dusot přichází i zezadu. To už úplne strnuli a jen se ohlíželi. Nejdříve kolem sebe, pak nahoru po pavoukovi. Naštěstí ešte neutekl. A tak, jak se na ne podíval, roháč mu je naznačil posunkem, ať se podívá. Jindy tak pojašený pavouk tentokrát div se světě hned pochopil a odskákal na další kitku aby zistil, jestli je to tam bezpečné. Brovci už za zjem strnule stáli a neodvážili se pohnout. Jen netrpielivie a napiate čekali na Pavolka. Doufali, že neuteče a že se vráti s dobrými správami. Kolem zbořenište u domku Mandeliňáku už stáli snad všichni z vesnice. Každý jen stál a mlčky koukal na tu skázu, a přitom sledovali pomalu se vzdalujíci slimejšie. Bylo tam úplne ticho, protože nikto neviedel, co říct. Kdyby nebylo nářeku Mandelinkové, ktorá už jen bezradne sedela na kamienku a vzlikala. Co ja si teď počnu? Kam uložím všechny deti na noc? Co budeme jenom delať? Nastal čas, když už se museli rozhodnúť jestli dal bojovať ze slimejší, nebo to vzdát a krmidie je. Teda aspoň než se vráti vyslanci od koníka s receptem, jak se ich zbaviť. Po hodne dlouhé dobie se ozval tesařík. Myslím, že bych měl jeden nápad. Je nevím, jak by se vám líbil, ale myslím, že já to udělám tak. Všechny oči se najednou obrátili zviedavie a z nadejí na toho troufalce, ktorý si myslí, že našel aspoň nejaké řešení. Jenže ten dál nepokračoval, pořád váhal, jestli to říct nebo ne. A to se ví, že brouci už byli celí bez sebe. Všichni víme, jak sú brouci netrpieliví, když jde o nieco takového. A jasne, že to dali patřične hned na jevo. Tak mluv, ty dřevohryzec! Povídej přeci, no! No, zatáhl tesařík a ostatní to až tak nadzvedlo, protože všichni víme, co znamená u brouku slovo no. No jasne řvali na nej brouci. Jen deláš machry a přitom nevíš ani jak krovky narovnať, že? Náhodou, bránil se tesařík, jen nevím. Tak už se vymáčkni alebo mlč. Proč vôbec začínaš, když vlastne ani nevíš? Brouci byli už jak na trnech. Strašne je rozčilovalo, že sa tesařík nevymáčkne. Jenže ten se nakonec přeci jen vymáčknul. No, víte, jen mne tak napadlo, že sú tady celkem silné trávy a dosť huste tu rostou. No a co to s tým má co delať? Prerušil ho nosal a chcel pokračovať, ale ostatní ho okřikli. Počkej, nech ho domluviť, ty tuponosec jeden. Nosal sa skoro až urazil a tak radši zmlknul. A tesařík mohol pokračovať. No, tak mne je napadlo, že kdyby slimejší zbožili môj domek, tak bych si ho do večera postavil nový. Ale ne na zemi, ale na tých silných stéblech vysoko nad zemi, kam slimejší nedosáhnou. A miel bych od nich klid. Rovkum po tomhle najednou padli čelisti, a jen mlčky zírali na tesaříka a přemýšleli nad tým zajímavým nápadem. Tedy se konečne ozval chroust. Protože vidím, že nikdo z vás nechce nejakou zodpovědnost, tak já ja bych řekl, že tesaříku v nápad není zas až taková hloupost. Já ja bych navrhl počkat až co slimejší. Zatím budeme každý bydlet dál ve svém a pokud někomu zbourají domek, tak mu společnými silami postavíme nový na stéblech trávy. Kdyby to byl každý den jeden domek, tak to by snad ešte šlo. Vždyť kdo ví, kdy se vrátí ti tři od koníka. Možná za dva, t3 dny a možná už zítra. A dovtedy to snad nejak zvládneme společnými silami. To je môj návrh a je na vás, jestli to tak bude nebo ne. Jenže znáte brouky. Byli rádi, že konečne niečo řekl Chroust a že za ne rozhodl. A proto bylo předem jasné, že budou všichni souhlasiť. No a protože byli Mandelinkovi prvními obětmi, tak se všichni hned dali do práce, aby im do večera stihli postaviť pěkný domeček na stéblech trávy. Tesařík už vše řídil a dirigoval. Tady to dejte sem, tady to tam, a to takhle, a tamto zas takhle, a domek pomaly rostl jako z vody. Roháč byl už zatím s celou partou kamarádů úplne znervózněný. Neviedeli, co a jak a pavouk pořád nikde. Nikdo se neodvážil promluvit ani šeptem, jenže jednou to přijít muselo. A takto to jako první nevydržel Mandeliňák. Všetci jsem se nedostal z čelistí té abych se tady nechal unést mravenci, Musíme sa udelať, šeptal na ostatní, že tien jen kouleli očima, akože neviedí, co udelať. Už už sa chcel roháč pohnout, když sa mu rovnou před nosem objevil palouk, který sa spustil na vláknu niekde z hora. Kamarádi, šeptal taký pro istotu. Je to špatné, sme úplne obklíčení. Mravenci sa rozdělili na dve cesty, a my sme zrovna medzi nima. To bylo zrovna to, čeho sa všichni obávali. Co budou teď delať? Nemôžu ani dopředu, ani dozadu. Nezbýva jen zústať tiše na míste a doufať, že je mravenci neobjeví. Všichni si tedy potichonku lehli vedle sebe a jak to jen šlo, sa zamaskovali rúznym lístim a stébelky, aby je nebylo vôbec vidieť teda krom pavouka. Ten se zas vyšplhal nekam do výšky a tam sledoval, co se deje kolem. No, není lehký ten život brovku. Jestli sú už na cestách, anebo ve vesnici. Pořád sa nieco deje. Nieco, co im spestří život. Tak snad se z toho všichni dostanou v pořádku. Dobrou noc.